Od roku 2014 ve škole Populo doučujeme všechny předměty základních a středních škol, vybrané předměty vysokých škol a cizí jazyky. Doučujeme žáky, studenty i dospělé, a to po celé České republice i na Slovensku. Doučování probíhá online nebo prezenčně na našich moderně vybavených pobočkách. Ve škole Populo pracuje více než 100 zaměstnanců a téměř většina z nich pracuje tady, v naší administrativní budově v Olomouci. Pojďte se s námi podívat na naše zázemí, které se nachází v 5 patrech plných kanceláří, zasedacích místností a společenských prostor. V sérii dalších videí vám podrobně ukážeme cestu zákazníka ve škole Populo. A to od úvodního kontaktu, přes výběr lektora a komunikaci s našimi koordinátorkami během doučování až po první lekci na naší pobočce nebo online z pohodlí domova.